Time Crisis Project Titan je hra na PlayStationa, kterou právě spouštím. Ale mám takový dojem, že to bude nějaká jednodušší hra, protože když jsem se díval na CDčko, tak je tam datová stopa, pokud jich tam není víc, což nebejvá, která má asi 40 mega, zbytek jsou asi písničky. Tak snad to tak nebude. Tak, uvidíme. Počkat. Ne, v pohodě. Zajímavý úvod teda, že to šahá na kartu. Vůbec nevím, co čekat. Tohle vypadá složitějíc. Simuluje nějakého blábolícího páprdu. S tím bych souhlasil. To úplně nevypadá na to, že by to mělo 40 mega. Tak to jo. Časová krize. Tak zmáčkneme X. Nebo nezmáčkneme, nebo se tam dostanu automaticky. Něco se děje. To se ale si myslím, že se děje demo, ne. Takže nastavit obtížnost do stran easy. Si můžu nastavit ten easy. To je všechno. Doleva, doprava, nahoru, dolů, nic. To je dáme easy. X. Doleva, doprava, abych vybral věc. A zmáčknout X, kdež už mám vybráno. Tak to by mě nenapadlo, ještě mi to napsali. Tak dáme si options. A tenhle exit rovnou. Že jdu zpátky. Co je tohle? Guncon Calibration. Ježišmarja, to je na světelnou pistoli, ne? Mám stejně nastavit míření. Tak zkusíme kalibraci teda. Varování. Kalibrace může být provedena jenom pokud je tohleto ten Guncon vložen. A já nemám vloženou žádnou světelnou pistoli. Sakra, to jsem ještě neskoušel. Takže ono to nebude, jo. Button configuration. No, nabíjení a střílení. No dobrý. Obraz nepotřebuju hejbat. Paměťová karta, ale ono to nebude hrát. Story mode nebo time attack, takže zkusíme story. To by asi mělo jít. Jo, ono to asi půjde hrát na gamepadu, jenom na té světelné pistoli, nebo co to bylo, by to šlo hrát líp, možná. To už by mi řvalo, že nemůžu, ne? Pokračovat. Takový filmový záběry. Ona je zajatá. S ním fláknul do výtahu. Tohle je nějaký námořník, tohle je nějaký padáčník. Lamy. Trefili mě. Ajajaj.
No jo, zaměřovač. No tak asi nebude moc hrát. No, uvidíme. To se mi docela líbí. A nejde to na myši. No, kdybych měl nějak zapnutý, ono by to možná šlo zapnout v tom emulátoru, ten light gun. Takhle jedním tlačítkem. Musím podržet, abych vykouknul. I když mi tam psali teda, že tím se nabíjí, tak nevím. Ale tady se ten zaměřovač ovládá mnohem líp než u té hry, u té VIP například. A je pěkně plynulej. Musím si víckrát zmáčknout to vykukování, což je... Tak nabij. Což je to nabíjení. Hele, ty jsi tady nahoře, jo? Já jsem zničil sklenici. Oh, to není čit pěkně, tak to se mi líbí. Ještě něco zničit. Kytka. Může se hýbat. Můžu tohle zničit? Nemůžu. Tady střílet nemůžu. Musím vykouknout a pak střílet. Bazooka! Prolítla tady. Radši jsem uhnul. Asi jsem udělal dobře. Počkejte, já chci taky ničit věci. Tady ty světýlka se mi líbí, no, sakra. Počítač zničíme. No. To zaměřování těch nepřátel je lepší, sakra, teď už jsem to měl zaměření. Nejde zničit, jo. Co to bylo, jak tam prolítává? Pojď, skoč. Jsem čekal, že skočí. Ne, to je pěkný. Škoda, že to nejde na tu myš, sakra. Počkat, já se radši podívám, jestli by to nešlo spustit, protože na té myši by to bylo tisíckrát lepší. Já se podívám zase do dokumentace. Počkej, tohle si tady zavřu. Jenom tak zrychleně, jestli to má cenu řešit. Myslím, že jsem tam něco takového viděl. To je zase ten emulátor Mednafen. Documentation. Tak, vyhledám si tam Light Lightguns. Emulovaná myš namapovaná v systému. Na systému myš bude fungovat správně, pokud input grabbing je zapnutý, pokud jsem ve full screenu, jenže já jsem ve okně. Nepočkat. Nebo pokud jsem ve full screenu videomodu. Debugger je replay, sakra, jaký to má vliv. A žádný další emulovaný inputy nezáleží na myši. Jako Lightgun. Cože? To je myš. Nebože. Dál. Tři výsledky jsou tady. A tohle joystick. Pokud manuálně namapuju souřadnice nebo směry emulovaného Lightgunu na směry fyzického lightgunu. No to nechápu. Tady toho víc není o tom, sakra. Ale proč mi to nefunguje? Light. Tři výsledky, no tak to asi nevyřeším, to je škoda. Ještě zkusím mouse input grabbing. Tak bych musel předělat ovládání, pokud možná, možná, to by ale taky nešlo. Q,
Kurzor vis. Vizibilita, to ne. A tady píšu o myši, to je sice pěkný. Device type. Input mapping. Jedna je klávesnice, pak myš nebo joystick. To asi nerozchodím tak, takhle rychle teďka. To je škoda. No nic. Aspoň mám do budoucnosti. Do budoucna. Co řešit? Ještě to dojedu, ještě dva výsledky. Což mi nepomohlo. A ještě zkusím menší googlení. Mednafen Lighthgun. Vyhledat prostě na Google, jestli to někdo řešil. A vypadá, že ne. Emulace Saturn Lightgunů v Mednafenu není přesná. Blá, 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 blá. To je zase něco z televizí. Tak to nebude tak jednoduchý. To je škoda. No nic, tak já jdu pokračovat, no. Si tady zapnu obraz. A jedu. Takže start. To jsem toho moc nevyřešil. Mám takový pocit, že tady budu mít spíš bonus za to, jak rychle je zabiju, ne? Že se dostanu dál. Ale ona potom může přijít chvíle, kdy už to nebudu zvládat. Strč tu hlavu. Sakra, bych potřeboval víc nábojů. Ono mi to dělá i nějaký auto-aim. Jsem netušil, že PlayStation 1 měl takovýhle vychytaný věci. No jo, teď mi to tam samo zaměřilo. Přitáhlo ten. Zaměřoval. Ale ono to musí být udělaný i, aby se to dalo hrát i na tom, protože Lightgun moc lidí nemělo. Aby si to asi moc lidí nezahrálo potom. Květináč. Oh! Květináč jsem mohl zkusit rozstřelit. Sakra. Mě přišli blíž. No. Sakra. On vykouk. Jsem čekal, až vykoukne, ale... Hezky, jsem ho odkrouh. Jak se zatočil. Jo. Kdyby mě střelil raketu. Nějaký hák se tady otáčí. Asi se mám schejbnout. Kdyby mě to nevzalo po palici. Co ty tady zkoušíš, prosím tě? Jdu zpátky. To je tohle. Jsem to chtěl rozsekat zrovna, tamhle ty žlutý věci přede mnou. Přesnost 50%. To by určitě bouchlo. To jsou nějaký lahové. Právě na myši bych měl víc času trefovat všechno okolo. Tak s tím toho moc netrefím okolo. Na ty lidi to zaměřuje, ale na to prostředí moc ne teda. Takže na to nemám čas. Televize nejde zničit, sakra. Tak. Tenhle ten kulometčík. Už do kulometčeho, tady je nějaká flaška, ta to musí schytat. Jo, ale počkat, chci rozbít okno. Je! Yeah. Ty nebudeš házet.
Sakra, tady je. No, moc jsem jich netrefil teda. Tohle bylo dobrý. Já chci lepší zbraň, hlavně větší zásobník by to chtělo. Tak, všechno jsem tam prostřílel, nikdo tam nebyl. To zkoušíš. Ten zaměřovač, jak mi to přitáhlo, to bylo pěkný. Tady jsem, když se ptáš. Co ta pánvička dáme, ta nebo hrnec? Nemám čas trefovat hrnce ani. Ne, hrozný. Mně ani nemířej, vyskočí a hned střílí. Vykoukni. Tak, co jsi to měl? To přehnal. A hlavní kuchař jde na věc. Boss. Kudla. A je tuhej. To bylo dobrý, že jsem tady nemusel zabít. Jo, není tuhej. Aha. Jsi jenom pozval kámoše. Ten talíř mě tam rozčiluje, nebo mísa, nebo co to je. Nejde to rozstřelit. Tak teďka ho nemůžu trefit. Já mám ty tlačítka blbě, počkat. Já bych si potřeboval předělat ovládání, protože já vylejzám čtverečkem a střílím X-kem. To je úplně v obráceně, než bych chtěl. Nebo vylejzám trůvelníkem. Docházel čas. Ty parchante. No dobrý. Až na ty tlačítka, potřeboval bych to otočit. Ono to ve hře nejde. Area 4. Co bych trefil tohleto? Asi nepůjde. Jsem. Poprčic. Tamhle mám nějakýho bazukáče, tři vlevo. Nebo to jsou moje životy. No co 6 sekund. Asi mi brzo začne docházet čas. No, už mám jenom jednu lékárnu, asi brzo umřu. Ne, že mi dochází čas. Teď mi teda taky dojde, no ale... Ještě bude. Můžu trefit víckrát. Takže už jsou tam 4 bazukáči. To je jako kolik lidí je tady v tom polulevelu. On to asi ne, to je blbost. Musím nabít. A, kámoš. Nebo to jsem já. Zase boss. Co to děje? Já tímhle se přesunu, aha. Předpokládám, že mám zase na druhou stranu.
Jau. No, já nechci. Já nechci znova. Protože tohle ovládání se nedá. Oni tam psali čtverečkem, že se nabíjí. Což je pravda, nebo... Asi jo. A že křížkem... Že se střílí, jenže nikdo mi neřekl, že musím držet čtvereček, abych vykouk. A k tomu nejde střílet tady tím. Takže button calibration. Jo, tohle to chci. Počkat. Jo, reload nese to, když pustím. Jo. By to mělo být ono. Takže dáme story znova, když to budu muset projít teda. Ale to vypadá, že se daleko nedostanu, i když je to takový jako pěkný a lehký. Protože oni mě párkrát střelili do ksichtu po mně. Přetočíme. Přetočíme tak. Takže počkat. Se musím naučit s tím ovládat zase. Co to mám za divnou zbraň? Divný zvuk. A chci tamtu, tam to byl dobrý zvuk. Co tady vyčuješ ty? Můžu pořádně kropit. Ale musím rozmátit ty okna, to je důležitý. Naskakuje. Váza tam nemůže zůstat. Jsem toho trefil. Pojď. Kde mám zaměřovat? Jsem nějak ztratil. Ježišmarja. Správný akční pohyby tam mají. Salta. Se nedá tohle to rybičku, jak tam mází. Sakra, měl jsem trefit ještě víckrát, celý zásobník jsem do něj měl vysypat. Ještě někdo tam vyleze, jo? Vylez, bohužel, já už jsem byl pryč. Celý zásobník do někoho vysypat. Co tady kouká? Do něj to vysypu. On se bál. Přišel tak hezky do rány, já jsem neměl náboje. Ovládání lodi. Jsem minule nevšiml, co se tady vlastně děje. Já vím, že tam seš. Teď mě trefil. První život v háji. Parchanti, vylezte. Tak. No, nic jsem netrefil. Musím to pokropit víc.
Malý zásobník, no, se nedá kropit pořádně. Jau, teď mě vzala zase ta páka. Ten jeřáb. To bylo zbytečný. Protože je to taky neveme po palici. Teď já musím trefit ty bomby. Proč ono je to všechny zaměřilo? Já jsem nestihl zamířit na ty bomby. Mě to furt ujíždělo, ten zaměřovač. Ten auto-aim. Bomby. Se čte nějaký potápěč, tak dobře, lahve. Bomby mají teroristi. Koukni, sejmu tě, ty taky, teď si nabiju. Takhle ono asi nevadí, když mě normálně trefí, ale musím mě trefit nějak, já nevím jak, aby mi to ubralo tu život, ten život. A teďka už mám tu pořádnou bouchačku. Nahoře vlevo mám ty čtyři bazukáče, nebo co to je? Jsem ještě nedekodoval, co to znamená. Prčic. Bosům. Asi kolik jich trefím bez minutí. No jo, asi jo, to je nějaký kombo, se zdá. No, tady bude ten kuchař, to nebude dobrý, já mám jeden život. Vyskákali a zalezli zase. Uá, ježišmarja. Tak, máš to za sebou. A je tady. Ďábelský kuchař. Něco se mu připálilo, toho vytočilo a mám to vodní sty. Au, já jsem to odnes. První kudla přímo mezi oči. Kreditu 9, hele. No tak aspoň se můžu připojit. A tady odsáď. To je jako v pohodě, ale já bych chtěl, aby mě to dalo ještě trošku před ty lahve, abych je mohl konečně odbouchnout. Tamhle flaška na stole. Ten červený, nevím pořád, jestli je to ženská nebo ne. Umírá tak rychle, že to nemůžu zjistit. Jak to, že mě trefil, sakra? Tam střílí běžně. Nic mi nedělá. Ona se hází něco, tohle ten parchant. Tak. Jsem to tam provrtal i za ním, pro jistotu. Vystavili, tak na střelnici. Ach, se mi to líbí. Blbý a mrtvý. Tak, chtěl utíct. Ale nevyšlo mu to. Jak to? Já myslím, že mi to nabilo, když jsem dával zpátky.
Ježišmarja, co to děje? Tak, kde je ten kuchař? Pálí se ti to? Sakra. Tady na to nemůžu přijít. To prostě asi nějaký čas do mě střílej a pak najednou mi to ubere. Jinak nevím teda. Ej, připálila se mi sekaná. Za to můžeš ty. Jsem vles nějak moc brzo. Musím to tady prostě sypat, to není na jednu kulku. Stihnul trefit. Tenhle hrnec bych nejradši odpálil. Už by mohl padnout, ne? No. Ale ještě žije. Tak, závěrečná střela. Uvidíme, kam se dostanu se vším tím připojováním. Myslím, že moc daleko ne. Tady to bude nějaký těžší a těžší. Co je? Mě to nefunguje. Jak to? Mě přestalo fungovat. Ovladač. Jak je to možný? Co se děje? Děje se něco? Nic se neděje? Jak to? Pomoc! Já nevím, já když to rozpojím, tak ono se tam asi odpojí úplně. A asi to budu muset udělat, on se mi možná vybil. To je taky možný asi. Když by se měl furt nabíjet z toho USBčka, ne? On každopádně nesvítí, já nevím, jestli svítil. No tak to jsem v háji. No prčic, co teď? Tak teď už to stejně neudělám, takže zebu. Tak to je konec. Když se odpojím. Připojím. Jak zjistím, jak je nabitý PlayStationový ovladač na PCčku? No, tak já jsem skončil. Tak zrovna mě to bavilo. Ach jo, co teď budu dělat? Abych to hrál klidně na klávesnici, že to tam nemám nastavenou. Tak to je blbý. Takže já musím skončit. No, jak dlouho jsem to hrál? 30 minut. Ne. No tak já budu muset pokračovat, až se mi nabije, no, teda nechápu. Já mám sice připojený na větší vzdálenost. No já to asi nebudu teda nijak hodnotit, protože jsem se nikam nedostal. Vypínám to. No a musím dát druhý díl, až si nabiju ovladač, no. Já se zkusím ještě. Já ho zkusím zapojit bez toho prodlužováku. Čekaj, když ho teďka zapojím, udělá to ten zvuk připojení. Neudělá. A nebo ho neslyším. Ještě jednou. Když ho teďka zapojím. Prčic, kde je ta děura? Nic. A nebo odešel úplně, to je taky možný. Tak počkej, já ho zapojím bez prodlužováku. Kterou stranu? Teď se rozsvítil. No už zase nesvítí.
jenom se rozsvítil, zasnul a hotovo, vymalováno. Tak já nevím, co tohle to má znamenat. Vypnu ho. Moment ještě, no to neuvidím vlastně. Teďka ho zapojím. Rozsvítí se žlutě a zhasne. Zajímavý. Takže on se ani nenabíjí teďka. A když ho zapojím přes prodlužovák, tak se ale vůbec nerozsvítí. Mám takový pocit. Zapojím. No taky se rozsvítí a zhasne. Aha, to je zajímavý. Ale teďka... Teďka nic, no. Každopádně neudělá to ten zvuk, jak se připojuje nějaký USB zařízení. No tak to budu muset vyřešit příště. Zkusím najít ve Windowsech někde nějaký ukazatel nabití, jestli to tam někde je. No a příště budu pokračovat teda, no. Zase od začátku, bohužel. Ale ještě se budu moct podívat na ten light gun nějak blíž, tak třeba bych ho rozchodil na myši. No. Uvidíme. Tak příště, no, budu pokračovat s touhletou hrou.